Jardel nejlepší hráč zápasu po vítězném derby doma v Edenu, 1-0, jediný střelec gólu, jak se to poslouchá? Tak poslouchá se to určitě hezky. Ani jsem nevěděl, že jsem nejlepší hráč zápasu, takže to jsem zjistil, teď to mám taky velkou radost, že mě takhle zvolili a teď si to můžu jenom užívat. Říkali jsme si to v půli, že nemůžeme nic podcenit do druhého poločasu. Jsme rádi, že jsme to udrželi, že jsme to zvládli a máme z toho radost. Rádi musíte být hlavně za to, že jste Spartu prakticky do ničeho nepustili. Tak ona asi víc držela balón, ale tady na to jsme se připravovali, protože je to silný tým. Ale myslím si, že jsme byli důrazní v dostupování a snažili jsme se to udržet a myslím, že se nám to povedlo, určitě pár šancí měla, ale my na druhou stranu taky. Z těch šancí tam paradoxně spadla v úzovkách ta nejmenší. Za nejmenší, tak to určitě, protože to nevím, z jaký to bylo dálky ani, ale dobře jsem si to zpracoval rovnou, že jsem mohl střílet a zkusil jsem to, ta rána mi sedla. Nevím, jak to tam prošlo, nějak se to tam doputalo a jsem za to rád. Ty už jsi tam šel jednou předtím sám na brankáře, tam taky moc nechybělo. Tam už nebyl ani golman v té cestě, tam už mi to vykop hráč a už jsem to měl na dlouhou, tak jsem se to snažil jenom přehodit. To mě taky mrzelo, ale pak jsem rád, že se tam něco uchytilo. Jak jsi zužil atmosféru, ty jsi pak vyvolával dokonce děkovačku? Tak to jsem měl poprvé, trošku mám vyřvaný hlas teďka, ale určitě jsem si to užil. Ta atmosféra byla super, byla celá plná tribuna Sever, takže fantastický. Co se týče ligy, tak za sebou máte poměrně slušnou bilanci, bez prohry, naopak jenom vítězství. Teď jste se posunuli na čtvrté místo, takže spokojenost? Tak nemůžu říct spokojenost, je pár zápasů od začátku sezóny, takže určitě teď jsme rádi, že se nám povedlo vyhrát derby, ale musíme makat takhle v každém zápase a myslím, že to takhle bude dobrý, když odezíme takhle každý zápas, tak se dá hrát prakticky s kýmkoliv. Milane, když to řeknu blbě, tak bylo už na čase, co? Tak samozřejmě, že jsme rádi, že jsme to po několika letech zvládli. Kvůli těm lidem, co nám věřili a co nám věří, co nám fandí, takže my z toho třeba neděláme úplně jako, že jsme teďka bůh ví co, ale prostě jsme rádi, že jsme to zvládli. Zvládli jste to navíc s bravurou, Spartu jste prakticky do ničeho nepustili, těší to? Tak my jsme se na to připravovali, řekli jsme si, že prostě Sparta má výborný mužstvo a že nesmíme nechat hrát a musíme k ním rychle přistupovat, musíme být důrazný a myslím si, že tohle se nám dařilo a z toho byl tenhle výsledek. Máte v lize za svou skvělou bilanci, dostali jste se na čtvrté místo, je tenhle zápas takovou další motivací do další práce, že to má cenu? A... Tak cenu to má vždycky, ale tak jsme samozřejmě rádi, že se nám daří, ale musíme ke každému zápasu přistupovat, jak jsme přistupovali dneska. Tobě to střelecky dneska nevyšlo, ale asi ti to vůbec nemrzí, že jo? Ne, tak samozřejmě mrzí, že jsem tam tu šanci nedal, co jsem měl, protože byla velká, ale strašně důležité je, že jsme vyhráli. Jak jsi zužil atmosféru a vítěznou děkovačku v podání Jardy Zmrhala? Tak hnedka, jak jsme vlezli na rozcvičku, tak už byla fantastická atmosféra, lidi nás přivítali a během zápasu to pokračovalo, bylo to fakt úžasný a Jarda ten tomu dal napít. No. A jak jsi zužil nový vítězný pokřik v kabině podání Martina Latky? Super, užil jsem se moc.